Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dnes si povíme o podle mě velmi zajímavé záhadě. Tato záhada je v určitých věcech podobná záhadě z Datlovova průsmyku, která je, myslím si, velmi známá. A poměrně nedávno se o ní i hodně mluvilo, ale k tomu se ještě dostanu později. Teď už pojďme bez dalšího zdržování rovnou k věci. V srpnu roku 1993 se 7 členů turistického klubu z Kazachstánu odvážilo vydat se do pohoří Kamar-Daban na Sibiři, ale jen jeden z nich se vrátil živý. Kamar-Daban je nejstarším pohořím na světě a mnohými je považováno za jedno z nejkrásnějších míst v Rusku. Ale je to také ukázka přírody v její nejdivočejší podobě a může to být tedy poměrně zrádné místo. Tento konkrétní turistický klub vedla 41letá Ludmila Korovina, impozantní žena, která byla zkušenou instruktorkou turistiky a survivalistka. Její vrstevníci a studenti ji velmi respektovali a členové jejího turistického klubu jí plně důvěřovali. Ludmila byla známá tím, že své studenty tak trochu hnala do extrémů. Myslím, že každý z nás se v životě setkal alespoň i s jedním takovým učitelem, který má extrémní nároky a očekává vždy ty nejlepší výsledky. A přesně taková byla i Ludmila. Ludmila věřila, že když bude od svých studentů požadovat, aby ze sebe vydali to nejlepší v čemkoliv, co zkoušeli, zvedne to jejich sebevědomí a donutí je to, aby se naučili dovednosti potřebné k tomu, aby z nich byli lepší turisté. Tady taková vsuvka. Já používám a budu v tomhle videu používat slovo turista a turistický klub. Nicméně nemyslím si, že je to slovo, které by úplně vystihovalo členy právě tohoto klubu, o kterém budeme v tomhle videu mluvit. Turista je pro mě někdo, kdo s foťákem na krku chodí ulicema Prahy a těžko si někoho takového představím, jak tamhle někde v Rusku šplhá na nejstarší pohoří světa a ještě se u toho ani nespotí. Takže prosím vás, to slovo turista berte s rezervou, ale prostě jsem nenašla hodnější český slovo. Ale tak snad si rozumíme, že jo? Jeden z Ludmilných studentů, Evgeny Ihosky, řekl, že v jejím klubu se z problémových dětí stávali zodpovědní mladí lidé. Řekl, cituji, věděla, jak všechny sjednotit a vytvořit tým. Věřila v lidi, dokázala přimět člověka, aby se stal tím, kým skutečně je. Pod jejím vedením se každému z nás podařilo maximalizovat své schopnosti a růst ve všech sférách života. Evgeny také uvedl, že bylo mnoho lidí, kteří Ludmile byli velmi vděční. Pomáhala lidem stát se vynikajícími učiteli, skvělými rodiči a talentovanými sportovci. Povzbuzovala své studenty, aby rozvíjeli své dovednosti a vášně od turistiky přes hru na kytaru až po kreslení a celkově dokázala každému člověku dát jakýsi životní účel, který mu umožnil být silnějším, odvážnějším a soustředěnějším. Evgeny také uvedl, cituji, byli jsme pro ní jako její adoptované děti. Každý rok se Ludmily turistický klub vydával do jiné lokality, do jiného pohoří, jiného terénu. A v roce 1993, 2. srpna, dorazili do města jménem Moreno. Této túře předcházel 6měsíční trénink. Sama Ludmila měla s touto lokalitou dobré zkušenosti, na hřebení Kamar-Daban nebyla poprvé. Toto místo bylo považováno za bezpečné místo k výletům, zejména během mírných letních měsíců. K Ludmile se připojilo 6 jejich studentů. 23letý Alexandr Kryson, mladý muž, kterého Ludmila znala od jeho narození. Ludmila a Alexandr si byli velmi blízcí. Do jeho turistického klubu vstoupil, když mu bylo pouhých 12 let a Ludmila ho považovala prakticky za svého syna. Pak tam byla 24letá Tatiana Filipenko,
sekretářka, která milovala hory a už byla s Ludmilou na několika dalších túrách. 19letý Denis Švaskin na této túře původně vůbec neměl být, ale nakonec se přidal, když se jiný člen na poslední chvíli nemohl zúčastnit. 15letý Timur Bapunev vyrostl v horách, narodil se rodičům, kteří byli nadšení pro sport a turistiku a tuto vášeň přenesli i na svého syna. Pak tam byla taky 16letá Viktoria Zilasova, ta byla s Ludmilou už také na několika cestách, ale s předchozí zimní túrou měla nějaké problémy, takže Ludmila měla pocit, že možná Viktoria není připravená na túru po hřebeni Kamár de Bán, ale Viktoria trvala na tom, že to zvládne a dokonce poprosila své rodiče, aby Ludmile zavolali a přesvědčili ji, aby sebou Viktorii vzala. A pak tam byla ještě 17letá Valentina Utočenko, která vyrostla v malé horské vesničce, kde byla vychována tvrdou prací a byla zvyklá na nerovný terén. A to mělo za následek její pozoruhodnou fyzickou i duševní sílu. Každý člen této skupiny již v minulosti absolvoval mnoho túr, některé mnohem obtížnější než byla tato. A v měsících před túrou je Ludmila velmi pečlivě sledovala, aby si byla jistá, že jsou ve špičkové fyzické kondici. V této skupině se připojila ještě jedna skupina turistů, vedená Ludmilinou 16letou dcerou Natalií, která byla také zkušenou turistkou a outdoorovou ženou. Ludmila vychovala Natalii jako svobodná matka a svou dceru přesně naučila, co má dělat ve všech nejrůznějších situacích, do kterých by se mohla dostat ve volné přírodě. Ale tyto dvě skupiny nešly stejnou cestou. Plán byl takový, že Ludmilina a Natalina skupina se sejdou za pár dní, konkrétně 5. srpna, kdy se jejich plánované cesty měly protnout. Než vyrazili do hor, členové turistického klubu se shromáždili, aby si pořídili společnou fotografii, aniž by si byli vědomi toho, co je čeká. Počasí bylo perfektní, jasná modrá obloha bez známek špatného počasí, slunce na míle daleko a pro Ludmilinu skupinu šlo prvních pár dní mnohem lépe, než se očekávalo a velmi rychle dosáhli vrcholu, tedy za mnohem kratší dobu, než původně plánovali. Ale 4. srpna se počasí zhoršilo, nejprve přišel déšť, pak se zvedl vítr a následovalo něco, co bylo popisováno jako hustá, lepkavá mlha a během chvilky padal těžký sníh. Ludmilina skupina nebyla na takové počasí připravena, jejich oblečení a batohy byly brzy úplně promočené a oni začali pociťovat následky té velké zimy. Brzy se dostavilo samozřejmě i vyčerpání. Bylo 4. srpna, když skupina začala sestupovat, aby stihli včas dorazit na místo setkání s Natalijinou skupinou. Ale jak postupovali, počasí se zhoršovalo a tak se Ludmila rozhodla zastavit a postavit tábor na noc, aby si mohli všichni odpočinout a osušit se, než budou pokračovat. Mnoho odborníků od té doby zpochybnilo Ludmilino rozhodnutí postavit tábor právě v této oblasti, protože to byla zcela pustá oblast, některými popisována dokonce jako krajina z Marsu. Nebyly tam žádné stromy, které by mohly poskytnout ochranu před větrem a deštěm, nebo které by se daly použít jako dříví na oheň. Byly tam jen kameny, tráva a profukoval tam vítr. Je velmi jednoduché Ludmilino rozhodnutí zpochybňovat, protože pouze o malý kus dále pod horou byla oblast, kde by bylo mnohem vhodnější postavit tábor a Ludmila by to věděla. Měla mapu a touto cestou šla už v minulosti. Skupina se pokusila založit oheň, ale při tak silném větru ho prostě nebyli schopni udržet zapálený a tak šli spát ve svých promočených šatech do svých mokrých stanů a doufali, že příštího rána vyjde slunce a budou lepší podmínky. Ale ráno si Ludmila uvědomila, že stále nepřestalo sněžit a že se ještě více ochladilo. A došlo jí, že počasí v tu chvíli představuje skutečnou hrozbu pro ní i pro její skupinu. Ráno se jim podařilo rozdělat malý oheň, nasnídali se a pak jim Ludmila nařídila, aby si vše zbalili, aby mohli pokračovat dolů z hory. O několik dní později skupina turistů z Kyjeva sjížděla na kajaku po řece Sněžnaje, když spatřili mladou dívku samotnou a schoulenou ve spacáku v křoví
na okraji řeky. Tou dívkou byla 17letá Valentina Útočenko. Byla vyhublá, vyčerpaná a nebyla úplně při smyslech, nebyla schopná vůbec vypovědět, co se stalo, jak skončila sama v divočině. Turisté z Kyjeva dali Valentině půl hrnku vodky na uklidnění nervů a dali jí i nějaké léky, protože se zdálo, že je jí hodně špatně. A to je, si myslím, takovej hodně ruský způsob, jak řešit jakýkoliv problém, že jo. Je ti špatně, dej si vodku. Jsi vyčerpaná, dej si vodku. Očividně si prožila nějaký trauma a nemůžeš o něm mluvit? Dej si vodku. Ale možná, že to trochu pomohlo, protože když Valentinu její zachránci dopravili do bezpečí, tak byla očividně schopná jim alespoň trochu vypovědět, co se vlastně stalo. Podle Valentiny, když se její skupina nasnídala, tak pokračovali dál ve svém sestupu z hory, ale ušli jenom pár metrů, než Alexandr Kryson vykřikl a poté začal ječet. Alexandr, jak jsem se zmínila, byl mladý muž, kterého Ludmila považovala téměř za svého syna a byl také po Ludmile druhý nejstarší ve skupině ve věku 23 let. Když Ludmila a její studenti slyšeli Alexandra křičet, tak se otočili, aby se na něj podívali a uviděli ho, jak leží na zemi v křečích, z jeho úst a uší tekla krev a u pusy měl bílou pěnu. Ludmila ihned běžela na pomoc svému mladému chráněnci a ostatním přikázala, aby pokračovali dál v cestě. Ale nedostali se daleko, když uslyšeli křičet i Ludmilu. Otočili se a rozběhli se tedy zpátky k ní a zjistili, že i jejich instruktorka krvácí z očí a uší a má také u pusy pěnu. Podle Valentiny se Ludmila zhroutila na nehybné tělo Alexandra a začala se také zmítat v křečích, ale po chvíli úplně znehybněla. Tatiana se rozběhla k Alexandrovi a Ludmile, ale ještě než k ním doběhla, tak se chytila za hrdlo a začala lapat po dechu. Škrábala se do krku, jako by si snad chtěla do něj udělat díru, aby mohla dýchat, a poté také spadla na zem. Ostatní s hrůzou sledovali, jak se Tatiana po zemi doplazla k nedaleké skále a začala do ní mlátit hlavou, než se přestala hýbat. V tu chvíli se údajně Valentina snažila svým zbývajícím přátelům domluvit, aby se prostě dali na útěk a dostali se pryč od čehokoliv, co zabilo jejich přátele a jejich učitelku, a snažit se sehnat někde pomoc. Ale Denis, Viktoria a Timur se chovali, jako by se Valentiny báli. Denis zalezl do svého spacáku a schoval se za velký kámen. Viktoria a Timur od Valentiny utekli pryč, jako by si mysleli, že má v úmyslu jim nějak ublížit. Nicméně se nedostali daleko, než se zhroutili k zemi, chytali se za krk, s ústím začala téct krev a snažili se ze sebe strhnout vlastní oblečení. Valentina ve svém převyprávění tohoto příběhu tvrdila, že v tu chvíli byla úplně přikovaná k místu, na kterém stála, byla úplně omráčená hrůzou a nemohla se pohnout, dokud neuslyšela Denise křičet bolestí, a když se na něj podívala, tak viděla, že je také v křečích a že mu z očí teče krev. V tu chvíli Valentina utekla jen s taškou, kterou měla na zádech, a nechala prostě všechny za sebou. Údajně cestovala pár kilometrů, než se dostala do lesa, kde nefoukal tak silný vítr. Tam si postavila stan, zalezla do spacáku a zůstala tam na noc. Druhý den ráno, 6. srpna, si Valentina uvědomila, že bude potřebovat mapu a další zásoby, pokud se má dostat někam do bezpečí, a tak neměla jinou možnost, než se vrátit na to hrozné místo, kdy byla svědkem mučivé smrti svých přátel. Když dorazila na to místo, našla tam všechny tak, jak je tam nechala, se zaslou krví kolem očí a uší. Valentina si vzala nějaké zásoby, které by mohla potřebovat, a také Ludmilinu mapu. Pak pokračovala v sestupu z hory, dokud nenašla řeku Angaru. Valentina začala sledovat řeku a tu noc se utábořila na jejich březích. Druhý den po několika hodinách chůze narazila Valentina na opuštěnou satelitní stanici, kde se utábořila na noc. Další den ráno Valentina sledovala dráty z této stanice v naději,
že ji zavedou do nějaké formy civilizace, ale všechny domy, ke kterým byly dráty připojeny, byly opuštěné. Šla tedy dál, dokud nenašla řeku Šneznaju a následovala ji po proudu. I tu noc Valentina spala sama u řeky a ráno opět pokračovala v chůzi. Ale poté, co ušla téměř 5 mil, si uvědomila, že už je prostě příliš unavená a příliš slabá na to, aby mohla pokračovat, a usnula ve spacáku na břehu řeky, kde ji 10. srpna našli turisté z Kyjeva. Když její zachránci dopravili na nejbližší policejní stanici, tak propadla jakési hysterii a nebyla schopná svůj příběh převyprávět. Mohla jen říct, že odešla do hor s dalšími 6 lidmi, ale ona jako jediná přežila. Okamžitě bylo nařízeno pátrání s cílem získat těla mrtvých turistů a prozkoumat okolnosti jejich záhadné smrti. Ale údajně kvůli špatnému počasí nemohl vrtulník vzlétnout, a to až do 24. srpna, což byly 2 týdny poté, co byla objevena Valentina. Pátrání vedl muž jménem Juri Golias a pátracím skupinám trvalo 2 dny, než našli těla turistů. Když se vrtulník snesl na to obrovské otevřené prostranství, naskytl se jim ohavný pohled. Jeden ze záchranářů řekl: "To, co jsme tam viděli, bylo hrozné. Těla obětí už byla nateklá, všichni měli oční důlky už ohlodané od zvířat, téměř všechny oběti byly oblečeny pouze do tenkých trikotů a 3 oběti byly bosé." Podle pitvy mělo všech 6 turistů známky pohmožděných plic a nedostatek bílkovin v důsledku podvýživy, a tyto 2 věci byly uvedeny jako faktory přispívající k jejich smrti, ale všechna úmrtí byla považována za nehodu. Všichni turisté zemřeli na podchlazení, kromě Ludmily, která zřejmě zemřela na zástavu srdce. Dalším zraněním na tělech nedošlo a patolog v tkáních těl nenašel žádné toxické látky. To, co se stalo těmto 6 turistům, jak už jsem se zmínila na začátku, v mnohém připomíná nechvalně známý incident v Ďatlovově průsmyku v pohoří Ural na západě Ruska, kde v únoru 1959 zemřelo 9 turistů. Tito mladí turisté také zemřeli za záhadných okolností, a když byla jejich těla nalezena o měsíc později, bylo mnoho z nich také napůl oblečených. Ale některá těla měla zlomené kosti, popraskané lebky, některým chyběly oči a jazyk jedné ženy vypadal, jako by byl vytržený. Stan, ve kterém turisté tábořili, byl nalezen napůl zasypaný sněhem, ale jejich věci byly úhledně složené uvnitř a ten samotný stan byl rozříznutý zevnitř. Myslím, že incident z Ďatlovova průsmyku je velmi známý, což byl také jeden z důvodů, proč jsem o něm nechtěla dělat video, protože těch videí o tomto incidentu je opravdu spousta. A druhým důvodem je to, že nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale poměrně nedávno byl tento případ vlastně vyřešen, respektive byla potvrzena jedna z teorií. A že těch teorií tam bylo opravdu hodně. A konkrétně, když tedy trochu odbočím od dnešního případu, tak tam byla potvrzená teorie laviny, což za mě osobně byla teorie, které jsem věřila nejvíc. Přišlo mi to nejvíc pravděpodobné. Našla jsem o tom na internetu článek, takže pokud máte povědomí o tom incidentu v Ďatlovově průsmyku a chcete si přečíst o tom objasnění, tak vám hodím odkaz na ten článek pod video do popisku, tak na to můžete mrknout. Je tam poměrně podrobně popsáno, co se tam vlastně tehdy stalo. Ale zpátky k dnešnímu případu. Pojďme se ponořit do teorií toho, co se mohlo stát Ludmile a jejím studentům. Protože samozřejmě podchlazení jako příčina smrti ve skutečnosti nevysvětluje, proč by jim krvácelo z očí a uší a od úst šla pěna. Pokud tedy máme věřit Valentině verzi událostí, musí existovat nějaké jiné vysvětlení. První teorie je taková, že turisté mohli narazit na nějaký tajný ruský vojenský experiment a byli prostě zabiti, aby nikomu nemohli říct o tom, čeho byli svědky. V článku z roku 1996 v New York Times se psalo o jakémsi tajném projektu, ve kterém Rusko stavělo podzemní vojenský komplex,
někde v pohoří Ural a údajně to potvrdili i nějací svědci přímo z Ruska. Podle úředníků ve Washingtonu Spojené státy neměly tušení, jaký je účel tohoto komplexu, ale vědělo se, že ruští představitelé to chtějí udržet v tajnosti. Když se Ruska ptali na tento tajný projekt, bylo uvedeno hned několik důvodů. První úředník řekl, že to byla těžební lokalita. Další tvrdil, že to byla jakási skládka pro jaderné materiály. Zatímco další zase řekl, že to byl bunkr, který byl stavěn pro vůdce země pro případ jaderné války. Ať už byl skutečný účel jakýkoliv, Rusko odmítlo poskytnout USA úplné podrobnosti o tomto projektu a upřímně se vůbec nedivím Spojeným státům, že byli trochu nervózní, když se o tomhle tajném projektu, tajném komplexu dozvěděli, protože víme, že Rusko bylo historicky zapojeno do mnoha podivných a tajných experimentů. Chvíli pomeňme jakékoliv experimenty, tak v první řadě prostě Rusko je Rusko a víme, že Rusko je prostě schopné všeho a ničeho se nebojí, což nám bohužel současná situace v Evropě jen potvrzuje. Ale kdybychom se měli tedy ještě chvíli bavit o těch experimentech, tak například ruský biolog Ilja Ivanovič dostal přímo od sovětské vlády finanční prostředky na provedení experimentu, který by vytvořil jakéhosi hybrida mezi člověkem a šimpanzem. A tady jsme prostě u toho, že v Rusku je možný všechno. Byl to velmi odvážný experiment. Ne asi, že jo? Kriste pane. Bylo do něj vloženo mnoho finančních prostředků. Ivanovič měl vládní povolení odjet do Afriky a získat tam ty šimpanze k tomu experimentu a provádět experimenty i na lidech, kteří ovšem v první řadě vůbec nevěděli, že na nich ty experimenty provádí. Zásadním důvodem, proč tento experiment vůbec byl povolen, bylo to, že v té době byla bolševická vláda na obrovské misi, aby oslabila vliv náboženství na svůj lid, což je poměrně standardní postup v mnoha komunistických vládách, komunistických režimech. Komunistická vláda samozřejmě chtěla oslabit cokoliv, v co by mohli lidé upírat svou víru a naději. Nemůžete věřit v Boha, nemůžete Boha uctívat, nemůžete vložit svou víru v Boha, musíte vložit víru do vlády. Neexistuje žádný Bůh, jen vláda. A Ivanovič tohle samozřejmě věděl a řekl sovětské vládě, že může dokázat Darwinovu teorii o tom, jak blízko si jsou lidé a šimpanzi na evolučním žebříčku a tím posílit sovětskou myšlenku pozitivní eugeniky. Jen tak na vysvětlenou, pozitivní eugenika doporučuje lidem v úvozovkách s žádoucími vlastnostmi, aby měli více potomků. V zájmu byly zejména vlastnosti jako vyšší inteligence, intelektuální výkon nebo umělecký talent. Aby Ivanovič potvrdil Darwinovu teorii, tak oplodnil nebo se tedy pokusil oplodnit africké ženy spermatem šimpanzů, a to bez jejich vědomí a bez jejich souhlasu. Také se pokusil oplodnit nejméně 5 ruských žen. Ale samozřejmě ten experiment nefungoval, protože prostě věda. Myslím, že na to člověk asi úplně nepotřebuje doktorát z biologie, aby prostě věděl, že to se jako nechytne tohle. Pak tu byla také nechvalně známá ruská laboratoř na výzkum jedů, kterou provozoval tehdejší generálporučík Pavel Sudoplidov. Účelem tohoto zařízení bylo testovat nejrůznější jedy, aby se našel ten, který je bezbarvý, bez zápachu a takový jed, který by nebyl odhalen, a to ani poté, co by oběť byla už mrtvá. K těmto výzkumům byli přivezeni političtí vězni, kteří byli vystaveni mnoha toxickým látkám, včetně iperitu, ricinu a kyanidu. Teorie o tom, že by turisté narazili na nějaký tajný ruský experiment a byli proto zabiti, je jistě velmi zajímavá. Ale musíme si položit otázku, pokud tomu tedy tak bylo, proč nechali Valentinu uprchnout živou. Navíc oblast, kde se Ludmila a její studenti nacházeli, byla přístupná veřejnosti
a bylo známo, že přitahuje tisíce turistů ročně. Takže je velmi nepravděpodobné, že by si ruská vláda vybrala právě tuto konkrétní oblast k provádění experimentů, o kterých neměl nikdo vědět. Obzvláště pokud vezmeme v potaz, že v horách na Sibiři jsou akry a akry klidnější, odlehlejší, divočejší přírody, kam nechodí vůbec žádní turisté. Navíc, jak už jsem se zmiňovala o tom místě, kde Ludmila a její skupina zemřeli, bylo to velmi otevřené prostranství bez skrytů jakýchkoliv stromů, což znamenalo, že byla oblast viditelná velmi dobře i z hora a je velmi nepravděpodobné, že by se tam dělo něco přísně tajného. Další teorie je svým způsobem trochu podobná té první a nastínuje možnost, že by turisté mohli být pod vlivem nějaké nebezpečné nervově paralytické látky, konkrétně novičoku, silného neurotoxinu, který byl vyvinut v Rusku v 80. a 90. letech. Pojďme si teď v rychlosti říct něco o historii těchto látek. První nervově paralytická látka byla syntetizována německým chemikem Gerhardem Schröderem v roce 1936. Schröder se ve skutečnosti snažil vytvořit insekticid, který by zvýšil výnos plodin Třetí říše. Nicméně po vytvoření tohoto insekticidu zjistil, že látka, kterou ve skutečnosti vyrobil a kterou nazval tabun, byla příliš toxická na to, aby mohla být používána v zemědělství, protože by prostě zabila všechno, s čím by přišla do styku. Fun fact, tabun je německý výraz pro tabu. O rok později Schröder vyvinul ještě toxičtější nervově paralytickou látku sarin. Později přiznal, že o obou těchto látkách informoval nacistickou stranu a jak tabun, tak sarin byly objeveny mezi německou municí na konci druhé světové války, ale údajně nebyly nikdy použity proti nepřátelům Německa. Někteří historici se domnívají, že Německo tyto látky nikdy nepoužilo, protože Hitler sám byl vystaven chemické válce během první světové války a proto byl proti použití této taktiky. Jiní věřili, že Hitlera vyděsilo varování Winstona Churchilla, který jasně prohlásil, že jakékoliv použití chemických nebo biologických zbraní se setká s rychlou a silnou odezvou. Ale myslím, že je pravděpodobnější, že Německo se obávalo toho, že pokud oni objevili tuto nervově paralytickou látku, tak je objevily i jiné země. A pokud by se Německo rozhodlo tyto látky použít ve válce, tak by byly použity i proti nim. To si myslím, že je mnohem logičtější vysvětlení. Nemyslím si, že Hitler byl ten typ člověka, který by se k ostatním choval tak, jak by chtěl, aby se oni chovali k němu. Stejně tak si nemyslím, že se Hitler tak jako zastavil a pomyslel si, tak během té první světové války se mi jako úplně nezamlouvala ta biologická válka, tak já to teď nepoužiju proti lidem, který nemám rád a kteří se mi snaží zabránit v ovládnutí světa. Tak to nepoužiju, prostě jako to není fair. Stejně tak si úplně nemyslím, že Hitler by se nechal zastrašit nějakým vyhrožováním Winstona Churchilla nebo kohokoliv jiného, když už jsme u toho. Spíš si prostě myslím, že to byla pro Hitlera a samotné Německo nějaká forma sebezáchovy, že měli pocit, že pokud tyhle zbraně použijí, tak jejich protivníci, kteří určitě mají taky tuto technologii, ji použijí proti nim. A to by se jim asi úplně nelíbilo. Naštěstí ovšem nacisté nevěděli, že v té době oni byli skutečně jediní, kdo tuto technologii měl. Ale po druhé světové válce samozřejmě získali jak Spojené státy, tak Spojené království a Sovětský svaz přístup k nacistickému výzkumu a technologii. Tyto země dokonce zaměstnávaly německé vědce, kteří pak tyto informace předávali dál. A i tyto další země pak začaly provádět vlastní výzkum potenciálního použití toxických nervově paralytických látek. A zjistilo se, že jak tabun, tak sarin mají svá omezení. Tyto chemikálie se při kontaktu s vodou rozpadaly, velmi rychle se vypařovaly, takže velmi rychle vznikl jakýsi tlak na vývoj podobných látek,
které by měly delší životnost a větší odolnost. To vedlo k vývoji nervově paralytických látek typu VX ve Spojeném království během 50. let 20. století. Tyto látky měly olejovou texturu a pomaleji se odpařovaly. Byly také mnohem silnější než tabun nebo sarin a to nás přivádí k novičoku, silnému neurotoxinu vyvinutému Sovětským svazem, který je 10krát smrtelnější než látky typu VX a 20krát smrtelnější než sarin. Novičok způsobuje svalové křeče, které mohou zastavit srdce, ale mohou také způsobit nahromadění tekutin v plicích a různé další problémy. Novičok působí tak, že inhibuje enzym známý pod zkratkou AHE. Tento enzym se nachází v různých částech těla, ale specificky a především na spojení mezi nervy a svaly. Inhibice tohoto enzymu uvede svaly v těle do křečí a svaly pak přestanou normálně fungovat. U těžkých případů otravy novičokem je běžná respirační paralýza a výsledný nedostatek kyslíku může způsobit kritické poškození srdce a plic. Člověk si může novičokem otrávit různými způsoby, prostřednictvím inhalace, požitím nebo dokonce pouze pouhým dotykem. Při pitvě je tato látka často nevysledovatelná, což obvykle vede patologa k domněnce, že oběť zemřela na zástavu srdce. Jako takhle. Rusko tvrdí, že údajně přestalo vytvářet novičok v roce 1993, tedy ve stejném roce, kdy Ludmila a její studenti zemřeli v horách na Sibiři. Ale vsadím se, že i vy, stejně jako já, když jsem hledala informace pro tenhle případ, si určitě říkáte, hele, novičok, o tom jsem už někde slyšel. Tak mi dovolte, abych vám trochu osvěžila paměť. Pravděpodobně jste ten název zaslechli v roce 2018, kdy byl Sergej Skripal, bývalý ruský špion žijící ve Spojeném království, nalezen v bezvědomí v Salisbury Parku. Jeho potíže mohly být velmi jednoduše připsány tomu, že to byl starší muž, že měl astma, že měl nějaké problémy se srdcem a podobně. Až na to, že jeho dcera Julia měla úplně stejné příznaky. Britské zpravodajské agentury tvrdily, že identifikovali látku, která otrávila Sergeje i Julii jako novičok a obvinili Rusko z pokusu zabít muže, který pro ně kdysi pracoval předtím, než se stal dvojitým agentem. Spojené království tvrdí, že mají důkazy o tom, že Rusko testovalo látku na klikách od dveří. Vladimír Putin byl samozřejmě jak smyslu zbavený a byl samozřejmě hrozně rozčilený tím samotným obviněním a tvrdil, že Rusko zničilo všechny své chemické zbraně. Sergej i Julia se vyléčili a přežili, stejně jako policista, který byl v jejich domě při vyšetřování a také přišel s tou látkou do styku. Nicméně ten jed byl podle všeho při přepravě umístěn do nějaké lahvičky od parfému a žena jménem Dawn Sturgis se z té lahvičky postříkala a ta tedy bohužel nepřežila. Spisovatelka Natasha Melins napsala článek pro stránku medium.com, ve kterém prozkoumává tuto teorii a přišla se svou vlastní. Natasha tvrdila, že novičok byl údajně testován v oblastech poblíž regionu Kamar-Daban a věřila, že počasí během té túry mohlo hrát velmi důležitou roli ve smrti těch turistů. Kdyby byl novičok nebo jiná silná nervově paralytická látka testována na, řekněme, diskrétnějším místě, výše na té hoře, mohla v této oblasti zůstat až 4 nebo 5 měsíců. Déšť mohl spláchnout tu jedovatou látku dolů z kopce a když pak ranní slunce vypařovalo vodu z dešťové bouře, s tou párou mohly stoupat i nějaké nebezpečné látky, ty by ale neodešly daleko a zůstaly by blízko u země. Natasha dále spekulovala, že první člověk, který šel dolů, tedy Alexandr, mohl projít přes vysoce kontaminované místo, aniž by to samozřejmě věděl, a to způsobilo téměř okamžité příznaky. Když k němu přiběhla jeho učitelka Ludmila, aby mu pomohla, byla také vystavena stejnému vysoce toxickému místu. Pak se Tatiana, Viktoria a Timur rozběhli zpět ke svým nemocným kolegům,
Uviděli tu příšernou scénu, na to se okamžitě obrátili a utekli, což mohlo trochu oddálit jejich příznaky, i když byli této toxické látce stále vystaveni. Dennis by samozřejmě této látce byl vystaven, jak si lehl na zem, když se schoval za ten kámen. Tyto toxiny jsou totiž složeny z těžkých částic a tedy zůstávají blízko u země. Zatímco se Dennis krčil za kamenem, mohl vdechnout malé množství toxinu, které se vznáší těsně nad zemí. A protože Valentina podle svých vlastních slov byla kvůli svému strachu přikovaná k místu, na kterém stála a nemohla se hýbat, tak se nikdy nepřiblížila k tomu toxickému místu a nedostala se tak do kontaktu s tou toxickou látkou. Je ovšem také možné, že se toxická látka dostala do nějakého vodního zdroje, ze kterého ta skupina pila, nebo použili vodu, aby si uvařili snídani. Valentina měla možná ve své lahvi ještě zbytek vody z předchozího zdroje, takže kontaminovanou vodu nepila a proto neměla žádné příznaky a přežila. Je také možné, že turisty tak toxická látka nezabila, ale pouze způsobila, že upadli do bezvědomí, ale když tam leželi v té zimě, tak bohužel zemřeli na podchlazení. A samotná Ludmila, která byla nejstarší ve skupině, zemřela na infarkt, což byl často vedlejší účinek působení těchto toxických látek. Malé hladiny toxinu mohou způsobit, že má oběť pocit, jako by se jí uzavíraly dýchací cesty, následně pak upadne do bezvědomí, ale včasnou lékařskou péčí je možné oběť ještě zachránit. Ovšem v tomto případě byli turisté sami na odlehlém místě a nakonec podlehli živlům. Spekuluje se také o tom, že ruská vláda znala skutečný důvod, proč turisté zemřeli, a proto pátrací skupina nevyjela do hor okamžitě, aby získala jejich těla, ale poměrně dlouho se otálelo a čekalo, než byly vyslány záchranné skupiny, protože se čekalo, až ty toxiny z toho místa vyprchají a místo bude tak bezpečné. Jedna z nejzajímavějších teorií podle mého názoru je to, že turistům se do rukou dostaly nějaké houbičky. Ludmila byla survivalistka a bylo o ní známo, že je velmi dobrá ve shánění potravy v divočině. Rodiče jejich studentů měli poměrně často o své děti strach, protože se z výletu s Ludmilou vraceli velmi vyčerpaní. Rodiče byli nervózní, protože Ludmila často omezovala množství jídla, které si sebou studenti mohli na túru vzít. Ludmila totiž chtěla, aby batohy jejich studentů byly co nejlehčí a svoje studenty učila, jak schánět potravu v divočině, místo toho, aby sebou nosili tuny jídla z domu. Je možné, že skupina nazbírala nějaké divoké houby k snídani, ale tyto houby mohly obsahovat psilocybin nebo jiné látky, které jsou známé svými halucinogenními účinky. Samozřejmě v divočině se vyskytuje poměrně velké množství halucinogenních hub, dokonce, a to se přiznám, jsem vůbec netušila, mochomůrka červená byla v minulosti používána pro své halucinogenní účinky. A právě mochomůrka červená je poměrně běžná v oblasti, kde turisté procházeli. A dokonce už od pradávna byla rekreačně konzumována na Sibiři a také tam byla konzumována pro nějaké duchovní rituály. Velké dávky této houby mohou způsobit halucinace, ospalost, zmatenost, svalové záškoby, ztrátu svalové koordinace a strnulost. Halucinogenní houby jako takové sice nespůsobují to, že vám z očí a z uší teče krev, nicméně běžnou halucinací lidí, kteří jsou pod vlivem psilocybinu, je právě vidět ostatní plakat krev. Není to běžná halucinace, kterou by zažil každý pod vlivem této látky. Nicméně třeba uvážit, že tito turisté pravděpodobně nevěděli, že jí halucinogenní houby a možná jich prostě snědli velké množství. Přidávkování psilocybinem může způsobit zástavu srdce, způsobit křeče nebo dokonce navodit kóma. Valentina učinila několik zajímavých tvrzení, když svůj příběh vyprávěla. Řekla, že když se jejím přátelům udělalo špatně, tak viděla, jak stromy kolem ní padají k zemi. Ale když na to místo dorazila záchranná skupina,
tak nenahlásili žádné spadlé stromy. Valentina, jak už jsem se zmiňovala, také tvrdila, že se jí její přátelé zřejmě báli a Victoria se jí dokonce pokusila kousnout, což by mohlo nasvědčovat, že turisté omylem zkonzumovali houby s halucinogenními látkami. Valentina samozřejmě mohla také pozřít houby, což způsobilo v první řadě, že měla ty halucinace a zdálo se jí, že z očí a uší jejich kamarádů teče krev a stromy kolem ní padají k zemi. Ale je možné, že těch hub snědla méně, nebo že její tělo je strávilo jiným způsobem, což je docela běžná věc a mnohé by to vysvětlovalo. Ale odpovědí na tento incident by mohlo být také něco mnohem tajemnějšího a mystičtějšího. Jak jsem řekla, Qamar Daban je považován za nejstarší horský útvar na Zemi. Na Sibiři žije menšina lidí, kteří vyznávají náboženství šamanismu, a to i v dnešní době. Někteří badatelé dokonce považují Sibiř za srdce šamanismu. Šamani věří, že Qamar Daban je místem velké magie. Pohoří má několik jezer ledovcového původu, včetně jezera Heart Lake. A s tímto jezerem se pojí velmi zajímavá legenda. Legenda praví, že kdysi žil obrovský muž, který byl velkým čarodějem a jmenoval se právě Qamar Daban. Když nadešel čas, aby se oženil, vybral si krásnou mladou dceru majitele lesa Mangi. Ale jak se ukázalo, tuto mladou ženu zajímalo pouze bohatství a moc, které jí byl Qamar Daban ochoten dát, protože ji velmi miloval. Na poslední chvíli se nastávající nevěsta rozhodla, že se stane jednou z mnoha manželek muže jménem Bako, o kterém věřila, že je mnohem bohatší a mocnější. Velmi sklíčený Qamar Daban si vyrval své vlastní srdce z hrudi a hodil ho na zem. Tím vytvořil velkou jámu ve tvaru srdce, ze které se později stalo jezero Heart Lake. Mnoho místních obyvatel věřilo, že přírodní krásy tohoto místa jsou posvátné. Někteří lidé dokonce věří, že celý svět začal právě z této oblasti. A místní obyvatelé i místní šamani věří, že turisté by měli předtím, než se vydají do těchto hor, provádět určité rituály, aby byli místní duchové na jejich straně. V týdnech, které předcházely tomuto osudovému výletu, začali někteří místní obyvatelé nahlašovat incidenty, při kterých se zvířata v této oblasti chovala velmi podivně. Někteří místní se setkali údajně s jeleny, kteří neutekli, když se k nim přiblížili. Zdálo se, že se jeleni lidí vůbec nebojí, jenom se zastavili a zírali na ně. Taky se objevily zprávy o velkých medvědech, kteří se vrhali na koleje transsibirské železnice, která prochází horami Sibiře. Tito medvědi bez zjevného důvodu čekali, až přijede vlak, a pak se prostě vrhli na koleje před něj. Je tedy možné, že turisté nerespektovali posvátnost oblasti a byli potrestáni za svou neznalost? Existuje také teorie, kterou spopularizoval americký spisovatel Donnie Eckhart v knize, kterou napsal o incidentu v Ďatlovově průsmyku. Mluvil z mnoha věci a došel k závěru, že kombinace silných větrů a zakřivení hor obklopujících kemp turistů mohla vytvořit infrazvukovou frekvenci. Tato frekvence je příliš nízká na to, aby ji lidské uši slyšely, ale přesto může mít vliv na to, jak se cítíme a jak se chováme. Infrazvuk může být důsledkem nepříznivého počasí, lavin, tornád, zemětřesení a činnosti sopek a předpokládá se, že i některá zvířata jsou schopná vnímat infrazvukové vlny procházející zemí, což jim dává v některých případech včasné varování před blížící se přírodní katastrofou. Když záchranný tým se stoupil na místo, kde turisté zemřeli, hlásili, že neviděli vůbec žádná zvířata, dokonce ani neslyšeli žádný ptačí zpěv. Některé studie ukázaly, že tyto nízkofrekvenční zvukové vlny mohou u lidí vyvolávat pocity hrůzy nebo strachu. Mohou také způsobit, že se lidé budou cítit velmi zneklidnění nebo mohou mít dojem, že se děje něco nadpřirozeného nebo nevysvětlitelného.
Počasí toho léta bylo velmi zvláštní, se spoustou deště a dokonce i sněhem tam, kde by obvykle nebyl. A 3. srpna zasáhl město Irkutsk silný cyklon. Říká se, že pršelo tolik, že místní ulice Karla Marxe byla až po kolena zatopena vodou. Je možné, že toto počasí způsobilo nějaký druh infrazvuku, který ovlivnil turisty způsobem, který si neumíme představit? Také se mluví o teorii, že by ti turisté mohli zemřít na výškovou nemoc. Výšková nemoc, nazývaná někdy také horská nemoc, má mnoho různých příznaků. Bolest hlavy, závratě, nevolnost, zvracení, únava, ztráta energie, dušnost, problémy se spánkem, nechutenství. A to vše vás může ohrozit kdykoliv v nadmořské výšce přes 8000 stop. Problémem s touto teorií ovšem samozřejmě je, že Ludmila a její skupina nikdy nepřekročili tu hranici 8000 stop. Ve skutečnosti stezka, kterou podnikli, byla považována za středně obtížnou túru. Nebyla to obtížná túra a rozhodně ne pro tyto zkušené turisty. Mnoho jiných turistů před Ludmilou a její skupinou podnikli tu samou túru, mnozí dokonce tábořili na úplně stejném místě, na kterém tábořila i Ludmila s jejími studenty. Přestože se mnozí odborníci domnívají, že na tomto místě skupina neměla tábořit, měli pokračovat ještě kousek dál dolů z kopce, kde by našli oblast s větším krytím. Dodnes si lidé nejsou jistí, proč Ludmila rozhodla, že postaví kemp právě na tomto místě. Někteří se domnívají, že její mapa nemusela být úplně přesná, konec konců byl to rok 1993, ale zase na druhou stranu tu samou mapu pak Valentina použila, aby našla cestu k řece a dál do bezpečí. Takže těžko říct, jak pravděpodobné je tohle vysvětlení. S jistotou můžeme říct, že se asi nikdy nedozvíme, co se na té hoře tehdy stalo. Jediná přeživší, Valentina Utočenko, tvrdí, že ten incident byl tak traumatický, že o něm nechce mluvit, a to ani po 10 letích. Ale samozřejmě člověk si nemůže pomoct a musí uvažovat nad tím, čeho Valentina asi byla svědkem. Valentina při svém vyprávění nikdy nezacházela do velkých podrobností a detailů a nikdy ani neuvedla žádné spekulace o tom, co se tam asi mohlo stát. Takže je docela možné, že vlastně nikdy nikomu neřekla celý příběh, celou pravdu a pravděpodobně to ani nikdy neudělá. Ale to nám samozřejmě dává spoustu prostoru uvažovat, spekulovat, vymýšlet nejrůznější teorie a tak se ptám, co si o tom myslíte vy? Která teorie je podle vás nejpravděpodobnější? Nebo si myslíte, že se tam tehdy stalo úplně něco jiného? Dejte mi vědět do komentářů. Stejně tak mi dejte vědět, o čem chcete, abych mluvila příště. A já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!